Thajsko je nádherná země. Tajci jsou vesměs velmi milí, přívětiví, ochotní a prostě bezvadní lidi. Ale jak už jsem říkal v minulém videu, bohužel i mezi nimi se najdou šejdíři, vykukové, podvodníci a jiní darebáci. A na ty speciálně bych chtěl upozornit i v tomhle videu, kde se pokusím pár věcí, které jsem v minulém videu nezmínil, připomenout nebo zmínit a některé z nich trošku více rozvést nebo upřesnit. Jeden z podvodů, který jsem nezmínil, se týká obchodů s drahými kameny, řekněme s diamanty, kde podvod spočívá nejenom v tom, že můžete koupit poměrně bezcenné zboží, ale spočívá v tom, že váš řidič taxíku, tuk-tuku nebo i průvodce vaší cestovní kanceláře, se kterým toto místo navštívíte, který vám ho doporučil, má provizi se zboží, které jste tam nakoupili. Velice oblíbení jsou turisté z Číny. Podle informací, které mám, tak ta provize může činit 50% z ceny vámi nakoupeného zboží. K řidičům taxi a tuktuku bych ještě doplnil jednu věc, kterou jsem nezmínil v minulém videu, a to například to, že řidiči taxíků, podobně jako někteří naši řidiči, mají nainstalované takzvané turbo, takže vám, i když použijete taxík, naúčtujou prostě naprosto horentní částku. Tuktuky speciálně v Bangkoku jsou poměrně spolehlivé, ovšem odkazuju v tomto případě i na moje předchozí video. A cena samozřejmě je věcí smlouvání. Taxíky speciálně z letiště bývají předražené. To se ovšem netýká Bangkoku, to se týká ostatních letišť, protože v Bangkoku, jak jsem zmínil v předchozím videu, existuje služba, kde jsou taxi organizované a prostě to jízdné v podstatě je stanoveno dopředu. Vyplatíte tedy nějakých, já nevím, 550 bátů, možná teď už trošku víc, do centra plus to, co platíte jako mýto na dálnici. O podvodu, který spočívá v tom, že vám řidič taxíku, tuktuku, motocyklu nebo i náhodný kolem jdoucí budou tvrdit, že atrakce, na kterou se chystáte, je zavřená. O tom už jsem se zmiňoval. Tady pouze připomínám a jenom v kostce připomínám, že účelem toho je prostě dostat vás někam, kde budete cosi platit, kupovat, pronajímat a váš průvodce dostane provizi. Co jsem nezmínil v minulém videu, je podvod spočívající nebo mající základnu v takzvaných sex shows, kdy vás na ulici osloví někdo a pozve vás na takzvanou ping-pong show nebo jinou erotickou sexuální show, kde obvykle to bývá tak, že po vstupu v tom zařízení ve spodním podlaží jsou ceny pití, řekněme, přiměřené. Ale pokud jste pozváni o patro výš, tak tam už jsou ceny naprosto astronomické. Je dobré tohle prostě vědět. Další trik, který v těchto zařízeních bývá používán, a ten jsem zmínil, ale bohužel ne do detailu, v tom, že vám je předložen potom astronomický účet, ale v tomto případě je to astronomický účet za konzumaci nápojů, který je založen nikoli na tom, že cena jako taková, oficiální cena o patro výš je astronomická, ale spočívá v tom, že nápoj, který pijete, tak je vám na účet připisován opakovaně bez toho, že byste si další ten nápoj vypili. Je dobrý buď to mít účet před sebou, anebo po každém vypití nápoje znovu a znovu zaplatit. Jedině tak se před tím ochráníte. To se týká ovšem samozřejmě pouze těch pochybných barů, které jsou speciálně v Patpongu, pokud vím. Mně se to tedy zaplať pánu nikdy nestalo. Většina go-go barů, beer barů a jiných typů barů vám budou účtovat ceny obvykle podle nápojového lístku
A většinou se to dělá tak, že prostě pokaždé, když vypijete pivo, tak vám slečna nebo obsluha přinese účtenku a vy si ji prostě založíte k svému nápoji na místě, kde pijete. Další doplnění k podvodu, který se týká poškození skútru nebo vodního skútru, kdy vám za škrábanec, který jste údajně způsobili vy, bude účtováno 10 000, 20 000 bátů. V případě, že jste si bohužel ten skútr neprohlídli, nevyfotografovali a nenafilmovali předem, než jste se ho vypůjčili, tak je velice obtížný dokazovat, že jste tu škodu v tomto případě, neudělali vy. Je potřeba, pokud dojde k sporu, obrátit se na turistickou policii, která má číslo 1155, telefonní číslo, a vyčkat v každém případě na místě, neodcházet od toho zařízení, toho skútru. Při půjčování motocyklu doporučuji půjčovat si co nejnižší kubaturu, která pro daný terén vyhovuje, protože čím vyšší kubatura, tím vyšší cena, tím dražší eventuální poškození a tak dále a tak dále. Pokud to není nutný, nepůjčujte si prostě 500. Při půjčování motocyklu je výborný podívat se předem na internet, podívat se na nabídky společností, které pronajímají motorky nebo skutry. Těch je v Tajsku spousta a recenze vás prostě navedou. Vždycky používejte helmu. Ježdění v Tajsku je nebezpečné, daleko nebezpečnější než tady. A i když jste zkušený motocyklista, jezdí se tam vlevo, prostě spousta účastníků dopravy se tam bude ve vašich očích chovat nevyspytatelně. Chovejte se i vy. Ne nevyspytatelně, ale opatrně. Pokud půjčovna nemůže předložit doklad o pojištění, tak nepůjčujte si motorku, jděte pryč. Při té příležitosti je dobrý vám připomenout důležitost pojištění, který uzavřete u nás, než odjedete do zahraničí. Nezapomeňte na připojištění právě motorových vozidel. Pokud budete překračovat schozemskou hranici mezi Tajskem a Kambodžou, natrefíte na spoustu podfuků, který se budou snažit vám nabídnout vyřízení víza do Kambodže. Jsou to podfukáři, prostě nechají vás zaplatit peníze, podepsat něco a prostě doporučuji pořídit si víza předem, přes internet to jde, nebo se pořádně na kambodžsko-tajské hranici rozhlídnout a opravdu používat služeb oficiálních zaměstnanců kambodžských. Pokud se v Tajsku stane nějaká nepříjemnost a bude potřeba podepsat nějaké dokumenty, bude vám to předkládáno, nikdy nepodepisujte nic, čemu doopravdy nerozumíte a vřele doporučuji vyžádat si před podpisem asistenci z našeho konzulátu. Tečka. Krajčovství. Je známo, že v Tajsku si můžete levně nechat ušít oblek. Ale upřímně, kdo jezdí do Tajska proto, aby se nechal ušít oblek? A pokud už o to stojíte, vyhledejte si krejčího nebo salon sami a nespoléhejte rozhodně na radu od náhodného chodce nebo řidiče tuk-tuku, taxíku a podobného individua. No a poslední věc, kterou bych asi měl zmínit, je záležitost, která se týká bar girls, neboli dívek, s kterými se potkáte v různých barech, ale tam je toho tolik, co byste měli vědět, že z toho jednou udělám samostatný díl. Sám si teď k tomu ještě scháním doplňující informace, protože přestože jsem teda v Tajsku byl několikrát, tak samozřejmě jsem se věnoval i jiným záležitostem, než vysedávání v baru. Takže jsem si k tomu musel ještě sehnat, nebo scháním ještě nějaké další informace a zkušenosti jiných lidí. To je pro dnešek všechno. A znovu připomínám to, co jsem řekl na začátku. Tajsko je nádherná země, skvělí lidi. Užijete si to tam a prostě řiďte se radama, který jsem vám dal.
i radama dalšíma, který se někde seženete třeba na internetu a budete náramně spokojeni a budete se vracet plní skvělých zážitků. Tak se mějte zatím. Ahoj.